Takže dobrý den, pane Nezne, vítám vás u rozhovoru, který v podstatě jsem nějakou formou inicioval díky tomu, že jste zareagoval na naše otázky, které se týkaly vodárenství a problematiky tohoto celého strategického odvětví, s tím, že díky tomu, že jsme vytvořili ten náš vodárenský profil, na kterém jsou jednak důkazy o tom, co jsme předtím předložili stávajícím senátorům, a považujeme za korektní samozřejmě i ty kandidáty podobně informovat, abychom po vás nechtěli informace a nemáte stejnou základnu. A to nás vede potom ochota odpovědět a ochota se k tomu i vyjádřit nás vede k tomu, že tyhle ty rozhovory děláme. Takže zaprvé děkuju, že jste se do toho pustil s odvahou, protože je mi jasné, že jste sice dobrý právník a už jste zašel daleko i z pohledu cesty proti proudu v rámci toho, co se tady řešilo minulé dva roky, ale a nemůže to být odborník úplně na vodárenství, ale samozřejmě tady asi bude stačit i zdravý selský rozum. Já začnu jednoduchou otázkou, která je kladena v podstatě všem a my jsme ji kladli prosím vás i těm senátorům, kteří už tam sedí a klademe ji 20 let. Prosím vás, řekněte nám váš soukromý názor, váš názor, vy budete rozhodovat, vy budete hlasovat, vy budete prostě se na ty věci potom dívat svojí optikou. U všech těch strategických odvětví, to je vodárenství, plynárenství, teplárenství, energetika, doprava, jsme se nedávno o tom bavili s panem Noveským, odpadové hospodářství, to jsou prostě strategické odvětví pro stát, které jsou nějakou formou specifické v tom, že se týkají každého člověka. Kdo má mít v rukou vlastnictví, majetek, infrastrukturu, prodej, peněžní toky, vodu, správu. To znamená komplet celé to odvětví. Jestli se na to díváte tak, že, protože to jsou většinou monopoly, tak jestli to má být v rukou soukromých firm, ať už českých nebo zahraničních, anebo to má být správáno jako veřejná služba občanům, řeknu společnostmi, které jsou veřejně prospěšná společnost vlastněná státem nebo krajským třeba zřízením nebo prostě veřejným sektorem. V první řadě dobrý den, děkuji moc za ten rozhovor, ale i za tu vaši práci. Já možná to trošičku okomentuju, ten celý sektor. Já bych možná z ní trošku vyloučil tu dopravu, pak se k tomu dostanu a můžeme si to vysvětlit víc, ale jedna věc je, že existují prostě suroviny, existují hodnoty, které jsou v podstatě naprosto nezbytné pro lidský život, naprosto nezbytné pro fungování společnosti a navíc ve kterých prostě není z povahy věci možno udělat konkurenční prostředí. Pokud spojíme tyhle věci dohromady, tak já jsem bytostně přesvědčen o tom, že to je něco, co patří skutečně pod, řekněme, jakousi hodnotu veřejného zájmu a je nezbytné, aby to měl pod kontrolou stát, respektive tedy občané v takovém tom obecném slova smyslu. Jestli to budou municipality, obce, kraje nebo stát, to pak může záležet na typu té jednotlivé hodnoty, ale je nesmysl zavádět trh tam, kde není možné vytvořit tržní prostředí, to je jedna věc. Druhá věc je, zažíváme tady energetickou krizi a vidíme, kam to vede, když pustíme energie, když pustíme emisní povolenky a podobně do aukcí a na trh. To prostě to je úplně mimo. A pokud tohle platí u elektřiny, pokud tohle platí u plynu, tak to musí stoprocentně platit u vody, protože já myslím, že po vzduchu neexistuje nezbytnější, já nevím, jestli surovina, hodnota, prostě nejvýznamnější energie, řekněme, kterou máme k dispozici. Já jsem na tohleto téma dělal nedávno rozhovor s Tomášem Lukavcem a my jsme se bavili o tom, on to sám pojmenoval, že my se známe dlouho a on mi říká, já jsem vlastně díky tobě pochopil, že ta voda je vlastně stejně, je to energie, stejně jako ta energie nebo jako ten plyn, protože bez toho prostě to tělo nepojede. A vy jste řekl teďka hodně dobře jednu věc, bez vzduchu, dobře, 2 minuty, bez vody 3 dny. A já vždycky říkám, když mi nějaký politik řekne, víte, já teď na to nemám čas, tak mu říkám, dejte si 3 dny bez vody a pak mi zavolejte, jestli nemáte čas, jestli musíte řešit něco jiného. Jo. Tak asi tady si myslím, že se shodneme na tom, že ta voda z pohledu toho vlastně normálního lidského života a fungování celé té společnosti je prostě kromě toho vzduchu nejdůležitější.
Nebavím se teďka o cenách, že energie jsou větší ceny a podobně, protože na rovinu bez té vody nebude chod přečerpávací elektrárny a další elektrárny, nebude, nebo ani elektrárny na jaderné nepojedou, protože nebude chlazení a jiných věcí. Jo. Takže ono to samozřejmě spolu úzce souvisí a bez té elektřiny nebude dodávka vody a nebude čištění vody. Jo. Takže to je prostě absolutně provázáno a hodně dobře si myslím, že jste trefil to, že v okamžiku, kdy dáte peněžní toky a opratě s toky těmi, s těmi peněžníkům nějakému soukromníkovi, jehož priorita, jediný soukromý zájem je prostě generování zisku, tak u té veřejné služby, ať chcete nebo nechcete, se z toho stane kšeft. Protože, a ještě když to uděláte tak chytře, že infrastrukturu necháte v rukou samospráv, to znamená majetek, který potřebuje obnovovat a investovat, vybudujou ty elektrárny, kdo zaplatil? Občané. Já jsem to vysvětloval, včera jsme měli diskuzi na toto téma s panem Reichlem a s panem Vackem a já jsem to vysvětloval, myslím, že to mě zajímá, jestli se na to díváte stejně. To znamená, když někdo investuje, tak komu ta investice má sloužit? A pokud se to, když to vztáhnu na elektrárny, tak pokud my za peníze občanů vybudujeme elektrárny nebo za peníze občanů vybudujeme vodárenskou infrastrukturu, tak komu ta investice má sloužit, případně generovat zisk nebo zdroje, které jsou, je buď možno využít v municipalitě, v rozpočtu obecním, nebo reinvestovat do toho odvětví. Já si myslím, můj názor je, že kdo investuje, tomu to má sloužit. Myslím, že váš názor bude úplně stejný. S tím naprosto souhlasím, ale navíc my máme vlastně v programu té naší strany Právo, respekt, odbornost jasnou definici toho, že jsme pravicová strana v tom smyslu, že dáváme přednost svobodnému podnikání a tak dál. Ale vedle toho máme jasně definováno to, že existují strategické suroviny, strategické energie, které prostě musí mít pod kontrolou stát. Prostě jsou oblasti, kam ten, jako, kam vlastně nepatří téma generování trhu, generování zisku, pardon. Ale kde to nejpodstatnější je prostě uspokojování základních potřeb a vidíme to dneska. Vidíme to na té elektřině, vidíme to na tom plynu. Prostě ve chvíli, kdy dáme do rukou jakémukoliv soukromému subjektu kontrolu nad těmi hodnotami, no tak v podstatě on je schopen zlikvidovat celou ekonomiku. A pokud tohle platí, znova říkám, o elektřině, tak u té vody je to úplně stoprocentní. Druhá věc je, a asi se k tomu pak dostaneme detailněji, ten samotný vodohospodářský průmysl, respektive to rozdělení infrastruktury od služeb a tak dál, ale je, já si myslím, že je hrozně důležitý zmínit to, o čem se vlastně baví celý svět už mnoho let, že vlastně další, řekněme, konflikty globální nebudou kvůli zlatu, nebudou kvůli ropě, ale budou kvůli vodě, protože prostě ta voda je ohrožena celosvětově. A já si myslím, že už jenom proto bychom jí měli dát absolutní prioritu. A teprve vlastně potom, když jsme se spolu bavili, tak jsem si dokázal uvědomit nejenom to, jak katastrofálně nezodpovědně ty předchozí vlády prostě s tou vodou nakládaly, ale že vlastně 20 let už tady existuje možná díl iniciativa a řada lidí, kteří nabízejí řešení. Mně to připomíná to, co my jsme dělali minimálně poslední dva roky v otázce covidu. A úplně si přesně dovedu představit to samo, to stejné vlastně bušení na dveře. A ty dveře se prostě nikdy neotevřou, nikdy nikdo tu diskuzi neotevře. A to já jako můžu naprosto jednoznačně slíbit, že tohle téma otevřít chci, ať už z hlediska té právní stránky, tak vůbec z hlediska nakládání s tou energií. No tak za to děkuju. Já na to v podstatě navážu tou zkušeností, kterou my máme za těch 20 let. Já prosím vás, to, co jste řekl, buší na dveře. Já nejenom buším, já předkládám materiály a když jsem pochopil, v roce 2002 jsem prvním třem ministrům předložil analýzu českého vodárenství, že jim tady koncern protiprávně skupuje městské vodárny, do kterých nainstaluje svoje lidi a pak ty vodárny tito lidé navrhnou vykuchat ve prospěch toho koncernu, vrátí samozřejmě ty trubky, nechají městům, aby do nich museli investovat a peněžní toky a právo inkasovat vodné stočné a samozřejmě i zisk přejdou do rukou soukromých. S tím, že jsem říkal, připraví nás to o peníze, o ten budget, o ten rozdíl vodného stočného, který v té době byl třeba na úrovni, já řeknu, koruny, ale bacha, to bylo podfinancované, komunisti to dělali samozřejmě nesmyslně, ale bylo jasné, že my doženeme tu cenu na západě.
A teď ten polštář, který tam byl, buď využijeme na to, že obnovíme ty trubky, které byly už tehdy v problematickém stavu, anebo ty prachy skončí v nějakých jachtách, na kterých možná těch pár vyvolených bude jezdit, protože uzavřeli dobré smlouvy. Jo. Tady ta moje reakce, kdy já jsem to doložil i analýzou, velmi dobrá reakce tam tehdy byla od ministra Sobotky. Ministr financí tehdy řekl, pane Novotný, to je vážné, to je třeba řešit. Ale velmi rychle byl umlčen s lidmi kolem Grosse a prostě najednou to skončilo tak, že prosím vás, ne, to je úplně jedno, kdo to bude řešit. Když to nebudu řešit já, klidně to řešte vy, já budu rád ležet na louce a hrát si se psama. Jo? Ale když to nikdo nechtěl řešit, tak jsem do toho šel dál, protože přišly nějaké gangsterské praktiky, tak jsem pochopil, že to dělám dobře. A hlavně, že tomu nechci couvat. Jo? A teď, když přeskočím těch 20 let, kdy jsem podal soudy, víte sám, jste právník, jak to tady funguje ze soudy, prosím vás, mi už tehdy právník říkal, budete muset dojít k ústavnímu soudu. Tady tohle nikdo nebude chtít rozhodovat, protože to je proti politikům. A tam je prostě politické zadání, to není o dodržování zákonu. A obavíme, jak to tady funguje se soudy. Až jsme vyhráli 4x ústavní soud a potom nejvyšší soud, tak pak ty nejvyšší soudy začaly dávat za pravdu. A obavíme, že prosím vás, vyhrát ústavní soud není vyhrát spor. Vyhrát ústavní soud je, že máte důkaz, že nejvyšší soud nerozhodoval správně, jo? Že to blokoval. To znamená, on už potom neměl jako chuť se tomu bránit a už to nechtěl blokovat, protože už to bylo do očí bijící. Když něco trvá 10 let nejvyššímu soudu, tak je to prostě trapné. A v okamžiku, kdy 12 ústavních soudců, 4 senáty se shodli na tom, že mám pravdu, tak to má nějakou váhu. Ale problém je justice, tu jsme si teďka pojmenovali. Problém je policie, ta vůbec nefunguje. A problém je samozřejmě politikum, protože když to vemete, že za 20 let se vystřídali všechny politické strany několikrát, tak je divné, že to prostě ani ti, co jsou v opozici, nechcou řešit. A to je důvod, proč s váma dělám tyto diskuze. Dělám je i prosím vás, nedělám jenom ze stranou pro. Dělám je se všema, kteří se nějakou formou ozvou. Myslím, že to musí jít napříč politickým spektrem. Jo? Ale zajímá mě samozřejmě teď i váš názor, kde je vlastně z toho ten největší problém, z těch třech subjektů, protože tady, a pozor, ještě média, jo, protože média taky nefungují. Jo. Jestliže natočím z reportéry jednu reportáž za 4 roky, tak je jasné, že je něco špatně v té společnosti. A demokracie stojí na 4 pilířích. Na politicích, na justici, na policii policie, politici, justice a média. Pokud nefunguje nic z toho, tak máme průsled v republice a máme ho a já budu velmi rád, když tam do té politiky půjdou lidé, kteří si toho budou vědomi. A tady by mě zajímalo, jak to vidíte vy, protože vy jste zažili něco podobného s tím covidem. No, ono, tak my jsme to zažívali už v minulosti, protože prostě ta nefunkční ochrana ze strany soudů, to je dlouhodobě známá věc. Já jako právník jsem znám tím, že téměř vždy se snažím spory mezi stranami vyřešit smírem, protože prostě ty soudy jsou nákladné pro ty strany a tak dál. To je mnohaletá záležitost, aby to vlastně potvrzujete. My jsme si to jenom během toho dvouletého období nejenom potvrdili, ale zjistili jsme, jak hluboká ta krize je. To je možná první věc. Druhá věc je taky důležitá. My vlastně, třeba já nekandiduju do Senátu, protože bych se celý život třásl na nějakou politickou funkci, ale prostě protože přes 2 roky tady opravdu se snažíme vyřešit velice závažné prostě nejenom porušování práva, ale vlastně situaci, kterou já označuji za úplnou jako maximální krizi ústavnosti. A když jsme zjistili, že tou cestou soudních sporů a tak dále to prostě nevyřešíme, když jsme po x letech snahy o diskuzi s politiky zjistili, že ty politiky to prostě nezajímá, tak jsme si řekli, že prostě buď se vzdáme, což neuděláme, anebo prostě zkusíme tu politiku změnit zevnitř. Pokud mluvíte o těch 4 pilířích, já to beru tak, že politik by v podstatě jakoby neměl být politik. Já to vždycky přirovnávám k něčemu, jako je opravdu právník, to znamená, mě někdo zmocní k tomu, aby ho zastupoval. A já si nemůžu dovolit 4 nebo 6 let si dělat, co chci. A pak těsně před vypršením té plné moci si přijít zpátky a říct, už jsem tady zase. Je to prostě o dennodenní práci a já prostě si myslím, že i lidi, s kterými se bavím, tak prostě, že chápou, že já prostě neustoupím a budu v tom pokračovat, ne proto, že bych se cítil jako spasitel, ale prostě proto, že mám 3 malé děti. A prostě pokud my ohrožujeme vodní hospodářství, no tak ohrožujeme budoucnost mých dětí a to já prostě nenechám ohrozit. Jo.
Pokud je o média, to je kapitola sama pro sebe. Já dokonce ve svém programu senátorském mám vlastně jako jeden z cílů revizi zákona o České televizi a vůbec fungování těch veřejnoprávních médií, protože to je, z nich se stala jakási novodobá inkvizice, prostě oni si vymyslí nějaký názor a valí ho před sebou. Místo toho, aby dávali možnost lidem udělat si vlastní názor na základě nějaké pluralitní diskuze. Pokud je o právo, tam, to už jsem zmiňoval, prostě ta soudní ochrana naprosto selhala. Víte to sám, že prostě desítky let se soudíte a vlastně jako pořád to téma leží na stole. Jo. A teď a čtvrtá ta hodnota byla policie. Mohl bych vám vyprávět o našich trestních oznámeních a o tom, jak s tím bylo vypořádáno. Takže já třeba tam vidím jednu důležitou věc, a to je ne, že vy si půjdete odpočinout na louku, ale že v podstatě vytvoříme nějaký tým, kde budeme my jako politici a vedle nás budou odborníci. A na základě toho prostě posuneme tu věc dál, jo. Protože já se teď pobavím s odborníkama na zemědělství a zjišťuju, jak to zemědělství je naprosto prostě v šíleném stavu. A vidím to třeba v tom regionu Jihlavská, respektive Vysočiny Jihočeského kraje, jak prostě zanedbaný, špatně udělaný to je. A to není chyba těch lidí, to je opravdu chyba politiky, to je chyba zákonů, v tomhle případě dokonce chyba dotačních politik a tak dál. Jo. A zase to má řešení, ale zase to nevyřeším já. Tak jako se nedokážu během půl roku nastudovat 20 let vašich zkušeností, tak si nedokážu nastudovat agronomii a podobně, ale to, co my děláme ty dva roky, je, že se obklopujeme odborníky, necháváme je diskutovat a na základě toho potom reprezentujeme klienty, v tomhle případě voliče. Takže já můžu určitě slíbit to, že tu vodu nepustím z ruky, považuji za velice důležitou věc a vidím tam jednu velkou výhodu, protože vedle té odborné stránky tam opravdu narážíme ve velké míře na ty právní problémy. A to je něco, čemu rozumím. Když mi někdo řekne, my se nemůžeme vyvázat z lipské burzy, nebo my nemůžeme ukončit dodávky vakcín proti covidu, protože máme uzavřené smlouvy, tak to teda skutečně pro mě není argument, protože jedna věc je, že to právo myslí na řadu situací, ale druhá věc samozřejmě je, že prioritou je chránit zájmy České republiky a českých občanů. A přesto nejede vlák. Takže to jsou určitě věci, s kterými souhlasím a znova říkám, jsem hrozně rád, že jste to takhle rozpracovali, protože dalo by se říct, že vlastně celá ta situace je připravená na to, aby prostě konečně někdo vyřešil a od toho by tady měl být politici. Děkuju. Já v podstatě jste během té vaší řeči jsem si uvědomil tři věci, které rychle zmíním. První věc je, děkuju za to, že jste řekl, že politik má pracovat každý den a ne, že po 6 letech přijde si znovu mezi lidi a říct, poslouchejte mě. Řeknu zkušenost, kterou mám s panem senátorem Chalopkou a budu ho fakt jmenovat i jako příklad, protože to je třeba, aby lidi věděli. Jo. Já toho člověka jsem do té doby bral jako fantastického člověka v tom, že je to apolitický člověk, který natočil krásné večerničky, Vidryska, Medvíci a podobně. A říkal jsem si, ten člověk nemůže být postižený nějakýma klikama, stahama mezi politiky a zjistil jsem, že je v petičním výboru. Nás pozvali na konečné jednání petičního výboru, kdy v programu, prosím vás, bylo jasné, že ten petiční výbor si vyčlenil 10 minut. A dole byla napsaná věta, petenti už na tomto jednání nesmí vystupovat. Jsem říkal, tak proč mě tam zvou, proč mám z Ostravy jet někde prostě poslouchat 10 minut závěr, který někdo řekne, kdy mi bylo jasné, že prostě nic srozumitelného tam nepadne. Ale když jsem vyzval kolegy, aby jeli se mnou, tak se mi všichni vysmáli, řekli, že zblázev, že tam jedu, ale já jsem tam jel. A seděl jsem tak bokem a poslouchal jsem, co se tam jako domlouvá. Paní Vítková jako senátorka, zpravodajka petice řekla, že petice je nedůvodná, protože všechno, co požaduje vyřešit, je vyřešeno nebo už se řeší. Prosím vás, už tahle věta, když zazněla, tak já jsem dostal husí kůži, protože jsem si říkal, Ježíš Maria, tak oni ani nečetli ty materiály. Ten u ní je to nesmysl, protože já jsem jí to vysvětloval tak, jak jsem vysvětloval ty podklady, pokud jste se stihl trochu na ně podívat. Tam jsou rozsudky, jo? Tam nejsou jako, že mám vizi a v té vizi si něco myslím. Já říkám, myslet znamená hovno vědět, já to řeknu tak, jak to je. Já fakt jako jsem nejdřív dosáhl rozsudky a pak jsem teprve začal dávat dohromady lidi, protože samozřejmě, když přijdu a dám vám to na stůl, tak už víte, že to je na stanovisko vrchního soudu a tak dále, plus doloženo ekonomikou a tak dále. Jo. To znamená, když toto přečetla, já jsem viděl, že jsme jak na schůzi bývalého režimu, kde všichni hleděli tak, jak do blba, až se bude hlasovat. No a v tu chvíli se ozval ten pan Chalupka.
Chalupech, pardon. A on říká, no to mě mrzí, že tady není zástupce petentu, já jsem se chtěl na něco zeptat. Prosím vás, já v tu chvíli jsem zaplesal, říkám, první senátor, který má zájem o nějaké informace, on se bude ptát prostě na ty materiály nebo na něco. Ale věděl jsem, že nemůžu vystupovat, že sám sedím jako host, prostě ticho. A pan Drahoj říká, tady sedí pan Novotný, my jsme se předtím potkali, bavili jsme se právě o těch rozsudcích. Když chcete, tak on vám odpoví. A já jsem říkal, já nemůžu, procesně nemůžu prostě odpovídat. Já jsem jako host, byste museli odhlasovat, že jsem účastník. Tak oni odhlasovali, protože nechtěli panu Chalupkovi vzít tu možnost, že se zeptá. A já jsem prostě se radoval, že přijde otázka k vodě. A přišla otázka, pane Novotný, prosím vás, kdo organizuje, že nám posílají ty maily. My chodí maily, kde se mě lidi ptají, co si myslím o těch materiálech, které jste mi poslali. Mě to tak uráží, mě to tak otravuje. To je prostě něco tak jako otravného. Já to mažu, já na to neodpovídám. Jo? Já jsem si dokonce nechal zjišťovat, že to je jako z jednoho zdroje a podobně. Tak na to já jsem samozřejmě zareagoval úplně logicky. Za prvé, jsme vám poslali materiály, které zaplatili lidi, protože aby jsme vám je poslali a 4 měsíce jsme na tom makali, vytiskli je, zpracovali, vyselektovali a tak dále, tak pak jsme je posílali, abyste měli doporučení poštou s dodejkou. To znamená všechno to a posílali jsme to vám, poslancům, senátům, členům vlády, aby to měl každý, kdo tady s vodou může něco dělat. A to stálo prostě přes 250 tisíc a my jsme těm lidem, oni se nás ptají a já nemůžu odpovídat za vás. Takže když se mě někdo zeptá, co si o tom myslíte, tak já mu řeknu, musíte se zeptat svého senátora, chápete to? No a na to následovala reakce úplně šílená, kdy já jsem říkal, že vám přijde druhý díl. No a na to následovala šílená reakce pana Drahoše, který řekl, pane Novotný, děkujeme, že jste nám to poslali, nic dalšího nám nemusíte posílat. My úkolem petičního výboru je ukončit šetření petice, ne se zabývat dalšími podklady nebo vracet se k petici. Tak to jsem vytřeštil oči, protože toho člověka jsem, prosím vás, já volil ve volbách proti Zemanovi a říkal jsem si, všechno bude lepší než Zeman. A pochopil jsem, že to byl můj velký omyl, protože u toho Zemana jsem aspoň věděl, co to je zač. Jo. A následovala úplně šílená věta, kdy říkal, prosím vás, ty maily, pane Chalupko, dostáváme všichni a my to všichni mažeme. Já myslím, že nemusím pokračovat, že v tu chvíli jsem říkal, dobře, že jsem tady. A teď jenom řeknu závěr. Nic z toho není v zápise. Já mám zvukový záznam, protože já jsem zvyklý z takových jednání si ten zvukový záznam pořídit právě proto, že tuhle tu zkušenost mám, že ti politici s tím šachrujou. Takže přišla zpráva, která měla 8 řádků to má. Jsem bez nás bavili 20 minut. A samozřejmě tam není ani jedna věta od paní Vítkové ve smyslu petice je nedůvodná, protože všechno vyřešeno a nebo se řeší, takže už vlastně není co řešit. Ani informace o tom, že někomu vadí, že se ptají lidi na to a ani informace, my už další informace a důkazy nechceme. Jo. Takže jsme o to požádali a teď se dostáváme k vašemu protikandidátovi v hlavě, proto jsem k tomu takhle obširně trošku došel. Protože já, když jsem požádal paní zpravodajku a předsedu petičního výboru, aby to doplnili, tak jsem nejdřív udělal přepis toho zvukového záznamu, protože jsem bral, že jsou soudní a pochopí, že mám zvukový záznam. Oni odmítli, že do zápisu nic změnit nebudou a že formálně je všechno splněno. Tak jsem se obrátil na předsedu Senátu, že to považuji za v podstatě ostudu Senátu, že Senát se nesnaží, aby on jako výkladní stín a jako skříň v podstatě toho legislativního systému, taková ta záklopka, tak aby prostě bránila tomu, že chci jenom, aby tam byla pravda, že nechci nic jako manipulovat. A reakce byla taková, že on na to není oprávněný, aby o tom něco řešil a že formálně je všechno v pořádku, že to řešit nemá, že to prostě řešit nebude. Takže tím já za sebe mám úplně jasno z hlediska kandidatury Jihlavské oblasti, protože já ho, prosím vás, informuju 6 let. Zpracovali jsme jeho vodárenský profil. Za 6 let jsme vždycky dostali informaci, vaše informaci jsem posunul na komisi Sucho. Hospodářskou kriminalitu, protiprávní ovládnutí vodárenských subjektů, ztrátu kontroly nad peněžními teky z vodárenství, nedostatek financí odvětví a tak dále, přece není schopna řešit nějaká komise Sucho, a která řeší prostě úzkou specifikaci toho problému. Takže jsem velmi rád, že jste vešel do toho procesu s tou logikou, o které jste mluvil. Protože už z toho, co jsem teďka řekl, chápete, že ten problém máme obrovský v tom Senátu, protože pokud v tom Senátu budou lidé, kteří postupují tak, jak jsme zažili,
tak souhlasím s 90% občany, že ten Senát v tomhle podobě, v této podobě je zbytečně a živíme něco, co je prostě fakt jako vyhazování peněz. Ale já pořád všem vysvětluju, prosím vás, to není pravda. Ten Senát je vynikající, a na to se vás chci potom zeptat, hned navázat. Je opravdu kvalitní záklopka na chování poslanecké sněmovně a víme, že tam máme spoustu deníčkových typů, kteří si z toho dělají vlastně fakt biznis. To je jedna věc. Pak má pravomoci, které souvisí s ústavními zákony, s zabráněním věcí, které bez Senátu prostě neprojdou. A teď se můžeme bavit o tom, že si nějaký blázen rozhodne postavit tady nějakou, to je jedno, jestli ruskou nebo americkou vojenskou základnu. Jako jo. A samozřejmě to souvisí i s tím, že máte zákonodárnou moc, že jste schopni předkládat zákony. A pak poslední, kterou už jsme zase u těch médií, je obrovský rozdíl, jestli přijdete s návrhem zákona vy a začnete o tom mluvit v médiích, aby ta média vás ignorovali, to už by byl fakt jako vrchol totality. Jo? Jako, že ignorujou nějakou formou nás, tak je to hloupé, ale dobře. Ale myslím si, že senátory by ignorovat neměli. Takže mě tady na tom fakt jako mám zájem, abyste i vy řekl ten svůj názor na ten Senát, protože lidi to potřebují hodně často slyšet, že proč ten Senát není zbytečný, jo? A v jakých podmínkách? Já si myslím, že jako základní podmínku, aby nebyl zbytečný, je to, že v něm nebudou zbyteční lidé. To bych řekl, že základem. Druhá věc je, když se podíváte, tak vlastně to volební nebo funkční období senátora je jiné než funkční období poslance. Navíc je rozděleno do 3 dvouletých období, kdy se vlastně pořád volí lidé. Takže ta základní teorie je taková, že by ve vládě a ve sněmovně neměli být stejní reprezentanti, jako jsou v tom senátu. Pokud tomu tak bude, tak pak ten Senát nedává vůbec žádný smysl. My jsme to zažili s těmi různými pandemickými zákony a podobně, kdy vlastně senátoři za vládní strany vlastně rozhodovali podle stranické linie, podle stranických rozhodnutí, pak je úplně zbytečný. To je jakoby jedna věc. Druhá věc je, mně to přišlo úplně neuvěřitelné a zažil jsem to taky několikrát, když jsme oslovovali senátory a poslance s našimi stanovisky právě třeba k pandemickému zákonu a podobně. A oni místo toho, aby se tím zabývali, nebo dejme tomu, to aspoň skryli někde, napsali děkujeme za informaci, tak oni si skutečně taky stěžovali, že je tím obtěžujeme. A jako ve chvíli, kdy politika obtěžují jeho voliči, tak to jsme na tom hodně špatně. Trochu mi to připomíná, jako kdybych já v práci psal klientům, už mi nepište, mě to nezajímá a já vám budu každý měsíc posílat fakturu. Prostě to je úplně absurdní. Pokud je byl ten význam Senátu, já bych to rozdělil do 2 skupin nebo do několika. Jedna věc je to, co už jste zmiňoval, jsou určité pravomoci, kde ten Senát je nepřehlasovatelný. Prostě jsou situace, kdy sněmovna něco odsouhlasí, ale přes Senát, pokud to neprojde, tak prostě přesto nejede vlak. Typicky přesně změna ústavy. A teď je to velmi aktuální věc, protože vláda začíná uvažovat o tom, že by změnila ústavu v tom, že by posílila pravomoci vlády při rozhodování o pobytu cizích vojsk v České republice nebo českých vojsk v zahraničí. Ve volebních věcech zase mluví se o korespondenčním hlasování, což já považuji za naprostou zrůdnost. A ani volební zákony nelze změnit bez Senátu. Pak jsou to, já nevím, právě otázky pobytu cizích vojsk a tak dále, kde zase Senát k tomu může dát právo veta. Pak je to vlastně další význam, který ten Senát má, je, že může podávat návrhy k ústavnímu soudu na zrušení zákonu. Vy jste si to možná vyzkoušel, málo kdo to ví, pokud člověk se cítí tak, že je porušováno jeho ústavní právo, tak musí podat žalobu k obvodnímu nebo okresnímu soudu, pak se odvolat, pak se dovolat a pak teprve. To je na 20 let. Zatímco ten Senát to prostě může udělat okamžitě a mně s kolegy se povedlo třeba sehnat 14 senátorů, díky kterým jsme napadli povinné očkování. I to funguje. Ale to, co je taky podstatné, je, že řada senátorů, i když to třeba myslí dobře, tak prostě oni nemají kapacitu stíhat úplně všechno. A často prostě se věnují i nějakým dalším aktivitám a podobně. A já tam třeba vidím tu svoji roli, ale i roli kolegů v tom bavit se s těmi lidmi. Jo. Vemte si a zase praxe, nechci, aby to vyznělo tak, že je to otázka covidu, ale my jsme si to během toho covidu krásně vyzkoušeli, že řada poslanců i senátorů rozhodovala na základě informací, které dostali z jedné strany a neměli žádný přístup k jiným informacím. Plus samozřejmě to, co se médiím a politikům hezky povedlo, bylo označit naše odborníky za dezinformátory a antivaxery. Takže oni už vlastně odmítali jakoukoliv opozici, protože prostě měli svůj názor, měli svoje informace.
A my takhle máme možnost ty informace mezi ty senátory dostat. A já věřím tomu, že ta každodenní práce prostě může fungovat. Jo. Další věc, pokud je o ten kontakt s voliči, já jsem třeba opravdu obeslal všech 141 starostů z toho regionu, kde kandiduji, a nabídl jsem jim to, že se prostě budeme každý měsíc scházet a bavit se prostě o tom, co reálně trápí ten region, co trápí ty obce. A mně to nepřijde jako nějaká úplně dramatická práce, jako když si jeden den v měsíci vyhradím na kontakt se zástupci těch voličů, tak mně to přijde jako dobrý způsob, jak ty informace mít. Stejně tak prostě pokud si řekneme, pojďme řešit vodu, tak nevidím žádný problém udělat nějaký odborný tým lidí, s kterým a tam třeba jako zařadit vás, zařadit další lidi, kteří to zajímá a prostě řešit to, diskutovat o tom. Nakolik to bude probíhat tak, jako jsme to zažili třeba před asi rokem a půl, když jsme dělali konferenci na téma právo a COVID, nebo právo v době covidu, kdy nás poslouchali asi 4 senátoři nebo 5 senátorů z 81, to nevím. Ale další věc je, že mně se hrozně líbí to, že informujete o tom, jak ty senátoři reálně pracují. A v tom já hrozně rád pomůžu. Protože jako ta transparentnost, jako na co už víc mají voliči právo, než na to vědět, co ti jejich senátoři dělají. To prostě nejsou, to nejsou nadřízení, to jsou spíš v uvozovkách podřízení, to jsou prostě zástupci lidí a ty musí podávat informace směrem ven. A vy jste trefil ještě vlastně jeden z těch důvodů, který já považuji za hrozně důležitý, a to jsou ta média. Přesně tak, ve chvíli, kdy zastáváte jednu z nejvyšších ústavních funkcí, tak už si ty média podle mého názoru dají velký pozor na to, aby toho člověka umlčovali. Já si myslím, že tam opravdu i to může být docela důležitá věc, aby lidi věděli, o čem se diskutuje v Senátu, o čem se diskutuje vůbec v tom zákonodárném procesu. A měli možnost si prostě udělat nějaký vlastní názor. To už vůbec nemluvím o tom, že významnou roli Senátu třeba jmenovat na návrh prezidenta ústavní soudce a podobně. Jo, takže já si myslím, že pokud v tom Senátu budou lidi, kteří nebudou hájit názor vládní strany a současně, kteří za sebou mají nějakou práci, to si myslím, že je hrozně důležité, aby si to voliči ověřovali, takže ten Senát smysl mít bude. A popravdě řečeno, pokud zjistíme dlouhodobě, že nemá, tak jako je to taky ústavní návrh nebo ústavní zákon, dá se zrušit. Ale nám alespoň ty poslední dva roky ukázaly, že pokud tam budou lidi, kteří zastupují ty voliče, tak určitý význam může mít. Pak je otázka samozřejmě, kolik členů Senátu potřebujeme, ale pro mě to podstatný v tuhle chvíli opravdu je, ten Senát nezrušíme tím, že nepůjdeme k volbám. To je první klíč. No, to nevím, se zvolí sami. A pokud přesně tak, pokud lidi, které to zajímá, nepůjdou k volbám, nebo kteří nesouhlasí se Senátem, nebo kteří rezignovali na ty politiky, nepůjdou k volbám, tak ti členové ODS a podobně ty tam prostě půjdou. Jo? Takže myslím si, že pokud chceme aspoň trošku ten Senát napravit, tak je super k těm volbám jít a skutečně se zamyslet nad tím, koho zvolíme. A když se mě voliči ptají, jako, jestli teda to má smysl nebo ne, tak a když se podíváte kolem sebe, ať už v tom vodárenství nebo prostě v energetice, všude možně, tak já jim s klidnou duší můžu říct, že i kdybych zklamal ve všem, tak hůř nemůže být problém. To je katastrofa. A znova říkám, já do toho Senátu jdu proto, a to je dohledatelný na internetu, v médiích, že tady přes dva roky bojujeme za takové ty klasické zásady, aby fungovalo právo, aby fungovala odbornost v té politice, aby ty politici měli nějaký respekt k lidem, a vy mi ukazujete vlastně na pár minutovém rozhovoru, že ani jedna z těch tří věcí v té politice není. A my to tam prostě potřebujeme vrátit.